zdravím všechny kytaristy z našeho kytarového butiku, protože tady mám dneska v ruce další nádheru. Tentokrát značky Gibson, je to, jak jistě poznáváte, ES335 verze DOT reissue rok 1982. Nádherné javorové tělo, tady samozřejmě vrstvené, krk ze tří vrstev mahagonu, designově čistá záležitost. Na nástroji jsou legendární a vyhlášené snímače Tim Shaw. Jsou to původní snímače, které Gibson v téhle době dodával. A nástroj je prakticky v původním stavu. Jediné, co se s ním dělo, je přeprašcování hmatníku, ale to se ovšem dělo přímo v Gibsonu. Takže se dá ten nástroj považovat za naprosto autentický. Máme tady k tomu i kartičku, ze které tedy není poznat, jestli k té výměně prašců došlo v Nizozemsku, nebo jestli to posílali do Ameriky. Každopádně je to autorizovaný servis a ta práce je dokonalá. Nástroj určitě zaujme jeho zvuk. Doslova to zpívá, všechny tóny jsou vyrovnané, krásná je ta spodní E struna, která prostě nějak nevyčnívá z toho všeho ostatního. Celé to se tak jakoby slívá dohromady. Máte pocit možná, že jste lepší kytarista, než jste v tu chvíli, protože to trošku hraje samo za vás. Až na několik malých škrábanců, typických pro tady ten nitrolak, který je velmi měkký a na druhou stranu nechává to dřevo přirozeně vibrovat, tak na tom nástroji není žádné poškození, je v podstatě v originálním stavu a to je pěkné. Jedinečně zachovalá ES335, v podstatě sběratelská věc, je exkluzivně u nás, tak si ji neváhejte přijít vyzkoušet, stojí to opravdu za to v našem butiku na kytary.cz.